Čau, vítejte u nové série a tentokrát se podíváme na hru Far Cry Primal, kterou budu natáčet celou. Takže pokud jste to neviděli u nějakého jiného youtubera, protože určitě nejsem první, kdo tohle natáčí, protože většina už to má dotočeno. Já jsem se k tomu dostal bohužel až teďkon, když jsem to zakoupil za trošku jinou cenu. A bude to kompletně v češtině, doufám teda, jak by to mělo být, a uvidíme, jaký to bude. Já jsem to teda ještě nehrál, takže uvidíme, jak náročný to bude. Píš na zory střední, co to je tady režim řežitý, já nevím, bo, režim, blablabla. Aha. Když tam se to hra končí, jo. To nejde zapnout, aha. Když to zapnu? No hele, asi nebudu za hrdinu, jo, ale... Animace prohledávání. No tak tam necháme, no. Asi to budu mít prostě na to střední. Loading docela jako rychlej. Ani nevím, jak je to moc náročný. Ani jsem moc teda nekoukal do nastavení, jak je to. Jediný, co vím, takže použili nějakou část Far Cry 4 mapy a trošku to jen pozměnili do takovýhle tý doby. Takže... Aha, no, já jsem si říkal, že to... 2600. Oh. Andiamo, forza! No, ma condivisa! Volevo mandarti a disparo! Si è volatilizzato! Me ne vado! Navrat do minulosti. Deset tisíc při naším letopočtem. Já to vlastně nebudu ani číst, chci to každý přečíst to sám. Použij zapalovač, ne? A nemá se měl lidský Ubisoft jako fakt peckový, podle mýho. Optimalizace her, to už bylo horší. Masi Hasar, Masi Janas, Palhu Mansipa, Winja Dwashala, Tusama, Winja Urus Waidash, Gwifa Haplaha, Winja Damsha. Mabaya Guama. Udam. Krauhadan Yaudan. Člověk ožrout. Aha. Isila. Haskapuris. Winjam. Hirakwas Babash. Nu. Laukas Guama. Mash Apashkanti, Winja Brashtar. Balshayua, Guasharj. Urus, Sansharj. Mas, Sansharj. Zajímavý úvod. Tak nevím, jestli to mám skipnout, nebo jestli přijdu nějakou animačku. Okej. Okay. Mamut. Víš, tady to jsem někde viděl, to jsem už možná bylo dávno v nějakém videu. Tak kdy už to budu moct ovládat? Jako grafika super. To jako jo. Tak jdeme lovit a už to si ovládat.
Do kaňačkové jak malý dítě. Tak co? Jo. Ale malýho mamuta nechte bejt jako. Sejměte toho velkýho. Tak co? Ještě pořád animačka, jo. Jo, teďkon už. Asi to moc nevydržíme, protože lebo to je asi zdravý. Ne, nechci malý mamut zabíjet. Já nezabíjet malý mamuta, já zabíjet pouze tady toho velkého mamuta. Jo. Ah, zvednul. Někdo neviděl, klídek. Ne, tamhle jí malý mamuta. Já ho nechci zabíjet. Já ho sejmu. Poslední kopí. Ne, já jsem minul. Chudák malý mamuta. A malý mamuta je naštvaný nějaký. A někoho sejmul. Jako se beru to kopí. Sakra. Můžu nabíjet kopí nebo nemůžu? Tak co? Chudák malý mamuta, tyjo. Chudák. Tak to bylo takový brutální, teda já bych jako ty mamuty nejlepší nezabíjel vůbec. Suwon, bratr. Suwon. A co se dá dělat? Něco jíst musíme. Asi by to člověk hladový udělal stejně i v téhle době. Oh. Zvaný tygr. Oh. Takhle se tak postará o jídlo. Ty kráso. Tak asi budeme zdrhat, protože tady toho ty krásy nedáme. Oh. Tak nakonec chudák mamu, že jo, nakonec stejně sežere někdo jiný. Dobrý no, super. Asi divím, že nás jako v tom komatu nikdo nesežral. Ten je dead? Ne. Jo, něco mu trčí z břicha, takže asi jo. Minuta ticha. Za neandertálce. Teda neandertálce. Co to vlastně bylo? Abych nekecal.
pračlověka teda, OK. To je lepší. Stejně ho vyhrabou. Uru Shanti, a tigri Shantir. Dati zladal jsem. Tady jako můžu vzít. Vylečím se Rákosem. Vezmu Rákos. Tak, to bude crafting jak Brno. Kde ještě tady něco? Kolik potřebuji? Jo. Ještě kde je ten Rákos? Tady je Rákos. Břidlice ještě tady někde. Kde je břidlice? We want our fakuha. Aha. Salkamaga. Tak to je trošku mimo. Co tady poškrábal o kámen a už najednou. Tak luk chci. Dobrý. Co potřebuji na druhej? Jižní kámen, aha. Kolik toho můžu pobrat? A pojem. Partii hátra dal jsem. OK. Pomalu, tak. Použijete lovecké schopnosti, Včkem, nepřibližujte se. Dobrý. A no, prostě dostal headshot, no. A je to. Ještě ta animace, prostě ty jo, kopírovali animaci, jenom tomu dali jinou grafiku. Co tady to je za zvířo? Koza! Koza! Sakra. No, koza nám zdrhla. A tamhle tam o ničem neví. Bude headshot další? Oh, dement! Teda jako... Že bych se smál tomu, jako, jak tady umírají zvířata, jo, jak, já vím, že to není nic pěkný, ale jak se rozhlídla. A pak. Puf, hlava pryč. Koza, sorry. Ne, tam kolem tebe lítají šípy, ale... Hej, ty kráso, koza, ty nesmrtelná. No, jasně. To je. To jako umřel jako na vykrvácení, nebo chápu. Je to možný. Kus paguam. Aj skal Hawaii. Tady je rozdělám oheň někde. Véčkem. A nevím, kolik toho prostě můžu zjít. Určitě mi to bude hodit někdy na něco. Snad. Prostě celou větev tam narvet. Já nevím, co má za batoh nebo... Ečko. Co to tady? Jo, jasně, krvavý stopy. Kozu tamhle tu necháme žít. Nebudeme vraždit prostě zbytečně. Tady rozdělám oheň. Ježiš, tak makej. A už si chci dělat ty bušty. Kde je ten vlk? A vlk tygr. Jisu. Winja hadashta.
Urgi Winjam Sakwim. Urusimqua. Jako ta... Pantishas Dangu. Walzra Tatichem Hapur Baram. Teda nic proti, jo, ale... Pokud vím, tak... Oni když prostě zašla být tma, tak už jako nějak ne to. Nevycházel nějak teda, myslím, ven, jo, jako, nevím o tom. Aha. Dobrý. Uršazda. Guastru dagua. To jsme měli. Akorát tady podpálíme všechno asi z největší... Ty kráso. Takže jo. O, najednou to zmizelo. O, Tiger Woods. O! Inteligenca. Judica, Urgi, Purbidram. Utíkal, utíkal. Tady zase schytal. Co tady můžu? Jo, jo, aha, že si můžu tady ochočit ty zvířata, to jsem něco slyšel, no, o tom. Asi ochočím jívala. Nebo tchoře. Je tam tchoř? Já si si ochočit tchoře. A ne, sakra. Není tam tchoř. A tam je mrtvola další. Bal Winja Guan. Takže vlast. Pura Guar Shitaugam. Pojď. Já jsem ho zapálil. Uhni! Tady všechno zapálím, ne? Hořící vlk! Jeden hořící vlk! Tady zapálí všechno! Hořící vlk! Kam utek? Hořící vlk. Oh, to je šmejde. Kde seš ty šmejde jeden? Jo, on se dohýloval. To jsem teda nevěděl, no, že tak jako pračlověk se dokáže vyhýlovat. Au! Tak kde seš? Hoho! Jeden grilovaný vlk. Ano, já ho ještě hřícího stáhnu. Co tady můžu ještě vyrobit? Nic. To je jaký super. Tady to lezení, to úplně... Úplně stejně jako v ostatních Far Cry. Takže opět někdo použil stejnou animačku a... Tady to je. Vezmem si, sichre, sichre. A tady ohniště uděláme. O, je to správná cesta. Můžu tady to zapálit? O, můžu. Tak fajn. Ježišmarja. Já jsem zapálil sebe spíš. Takže jako fakt mám skočit dolů, jo? Tak jo. Thank you.
Aha, zvířecí tuk. Potřebuju. Či kvéčko. Jo, aha, zapálit. Jo, tento unese, to tak šikovnej. Ty slidy. Takový neandertál. Takový pračlověk, jaký slidy si dává, co dobrý. Zapálíme. Ember šutíka. Winja harha, hawalna jaka. Takže opět kvěčko, zapálit. Slide. Můžu sejmout krysu? Můžu sejmout krysu? A tamhle, tamhle, tamhle. Aj! Nice! Já ji fakt sejmu tím šípem. Akorát jsem přišel o tři šípy. Ideální. Ne, o dva už jenom. Zapálíme. Tady něco, kromě těch krys. Ne, jenom jsem to zbytečně obešel, dobrý. Dobré vědět. Ou, krvavá rána. Ou, Tiger. Mr. Tiger. Si nese nějakou mrtvolku. Ještě je to nejsem já si tady plavu. Oh, to jsou nějaký zlí? Enemies. Oh. Někdo připravuje oběd, prostřeno. Tigry! Ne, za tebou. Za tebou, Tiger Woods. Agresivní. Jsem jí zachránil život, doufám, že... Doufám, že mi to nějak vynahradí. Akýma proti službama, nebudem říkat jaký. Wow, pěkný panoráma. Urus. Winja. Na orrospi? Palu, sašvalim šalam, takar hasam. Tak ještě tam fakt dali titulky, tohle to bych nepřeložil. Tigri čawasu, tili bayamartis,
tikli udam daf. Udam šaus. Dasam. Tak jí ty uši nebo co? Ajka guašta. Mí kauha. No, pak mi uříšneš uši, jasně, jak to je fakt puduty. Určitě, celý žavej. Potřebuješ další uši, co? No, jasně, ale uši si nekam doma. Postavím se. Čau. Nevím, no. Ten začátek. Že už to byl nějak odvázaný extra. To se mi víc líbilo, ten začátek v tom Far Cry 3, jak jste vlastně utíkali od těch únosců, co prodávají ty turisty. Ty uši tam navěšený. Tak jako pěkný řetízek máš, no. Ada. Ještě tam nemá pověšení něco jiného, taky jiný orgány třeba na krku. To si domyslete jaký. A borůvky pěkný. Budeme mít nějaký halušky spíš. Kualalia Winja. Ul. Udam Shajan. Winja Damsha. Hugujarra. Udam. Pai hu Winja. Huguana. No tak to je blbý teda. A určitě my to budeme muset zachránit všechno. Winja. Haiwa Guasha. Santamsha. Oros. Takže on je jediný. Aha. Tak jo, no. Ty krvácela. Ty kry danša dobu. Ach jo. Já ti pomoc. Uzdravit tě a lékárnička tam v batohu. Walta lauba akista. A ti přinesu lopuch a budeš to mít. OK. Ty mapa někde? Ano, dokonce... To jako vážně, to jako ta mapa fakt takhle velká, nebo... Jenom to zelený, doufám, že jenom to zelený. Jo, asi fakt jenom to zelený, super. Jo, jasně, že si tam tady ten pohled. To tady můžu vylepšit, jo. Kůže douhlá, kůže divočáka. Ano, takže opět budeme muset zabíjet zvířata, i když nerad. Kozu nepotřebujem, co? Kozu nepotřebujem. Kozenka! Kozenka zdrhej, já ti zabíjet nebudu. To je. Co tady to za modrý listy? A jako můžu taky vzít? To vypadá hodně divně, teda jako nic proti.
Nevím, co to tvá koza. Ah, shit. Tady někde musela umřít. Na vykrvácení. Já ho sejmu. Kašlu na něj. Likvidace. A tam něco je. Co je to červený? Co je to červený? Aha, to jsou kolik z questů, aha. Tak divný tady to ty pohled. Sakra. Já jsem neviděl, že tam někdo je. Wow. Tady to už ochutnali trošku. A jak když si neumejete ruce, tak to takhle dopadá. A když si před každým jídlem aspoň umejte ruce, ať už jíte cokoliv. Co to tady je? Ježiš, jak jsou stejný ty... Mě fascinuje, jak jsou úplně stejný ty věci. Jo, tam je ještě jedna. Prostě tam máte hromádku kostí a je úplně stejná jak... A pak o metr dál narazíte na další hromádku kostí a je úplně... Kozenku nechci, nepotřebuju tě kozenku už. Tam je ten modrý list, tyjo. To myslím, že ho taky určitě budu potřebovat, tak jako... Něco plavalo, nějaký ryby. Já ani nevím, jestli tam byly nějaký jako žravý ryby, co jako žrali lidi. Já teď utrhnu za modrý list, protože ho budu určitě potřebovat v dalším questu. A tady někdo kozenky zabíjí. Kozenka se šla koupat, ale neumí plavat, koukám. Ty tam něco zdrhá a to dost jako rychle. Co to je? Hyena. Dhoul teda, vypadá to jak hyena. Ale co už, tak je to dhoul. Ještě potřebuji dalšího dhoula. To je pěkně vyvraždil teda. Táhnu jelena, jelení kůži, jelena nemám ještě, tyjo. Tak děkuji, že jsi zabil jelena. Co to je tady ryby? Oh! Ten mi to tam povraždí docela dobře, tak děkuji ti. Tady vyvraždím ty dhouly. Tak co se tady můžu z toho vyrobit? No vák. Co opouštím území? Ježiši. Takže ohraničený místnosti. Super. Chceš kam zdrhneš? Oh, na to se nedívejte. Já potřebuji ale tu kůži, nic proti. Sorry, jelínku. Doufám, že to nebyl Bambi, chudák. Kozo! Tebe nebudu zabíjet. Sakra, kam utíká?
Stůj, ty šmejden! To je šmejd, já tam za ním ani nemůžu. No jasně. On to schválně utek tam, kam za ním nemůžu. Já už nemám ale štípit, jo. Což je docela jako prekérní situace. Co tady pořád běhá? A želva. Želvy ninja. Kde máte třísku? Oh. Tady ještě druhá želva. Ještě dvě želvy by tady měly být a ta krysa ne, s nima byla vždycky ne. Co to je tamhle to? Jo, tamhle jeden, tamhle druhý. Já ještě utrhnu tamhle ten. Co ještě si můžu něco upgradenout, ještě něco? Divočáka nic. Aha, takže to nic, to je všechno. To můžu určitě rozmlátit. No co tady jako je? To je jako kadibudka nebo co? Co to má vejít? Nechápu. Jako nechápu tady to. Co to jako má být tady ta díra? Sakra, máme je tady víc. No tak pojď. Káželva ninja. Super. Jsem jako občas moc rychlej. Možná, že bych měl trošku postupovat pomalejš, ale já z toho nechci udělat 90 epizod. A hlavně kolik já by mě překvapí, že ani o nich nevím. No, vylez. To je jako fakt, můžu to jako zabít. Já jít nejdřív donesu ty listy. Budu se držet příběhové línie. Sajla. Ty valna jí. A už je zhulená, už to bude v pítku. Tanji. Jak se mu vyzvracela do ruky, super. Dubu. Volna majska. No ty kráso. Ta potřebuje fofrena na chirurgii, teda. Aha, to je nepříjemné. To je nepříjemné, toto.
Tak, no ten list tam akorát pasuje, no a už je zdravá. A kde se léčí? Vášť. Ruhájom, urůžku a páčom. Palhubájatar. Ul. Hrs. Udam. Salwa tícha. U Anna, Winja Waida, Tuhai Padas Shwan. Jo, jasně, OK. Vyřídím. No. Populace. Jo, vyřídím, vyřídím. Dobrý, dobrý, díky. OK. No a já si myslím, že tady bychom to mohli ukončit a jako menší úvod by tohle stačilo. Tak doufám, že budete tuhle sérii sledovat a případně si vyjádřete dole pod videem, jestli vás to baví nebo ne. Abych to třeba natáčel zbytečně. S tej vytuním. Dovednosti, co tady jako, jo, takhle, dovednostní strom ještě. Tak ještě se koukneme na tady to. Jo, vlastně tady to je docela dobrý. Protože když budu procházet, tak to odhalí víc toho okolí. Dobrý. Tak, to bude z téhle epizody všechno. Doufám, že vás to aspoň trošku bavilo a jak říkám, vyjádřete se v komentářích a díky moc, že to budete sledovat a že to sledujete. Zatím čau.